Teď je výborná písnička, následuje výborná písnička, která, kdybyste si z ní vzali příklad, tak by to bylo skvělý, navíc byste se krásně zahřáli, páč tato písnička, pokud se nemýlím, tak pojednává o nějakým tom tancování, víc vám řekne Klára. Už jsme se bavili o tom, že když má někdo problém, tak může utíct z města, ale občas to prostě nejde, nemůže si člověka tak zvednout a odletět. No, ale skoro každý problém jde vyřešit tak, že se na to podíváme pozitivně a zatancujeme si a to nás zbaví všech těch nešvarů a problémů, takže pokud máte nějaký, jakýkoliv problém, tak si můžete tady vyběhnout, zatancovat, protože tohle je přesně na to určená písnička. Ta pusa jede, co? Ona je hrozně šikovná. Tak můžeme na to.